Jsem dva, zpívala Lenka Filipová u nás na Blaníku. Vaše je Radio Blaník a také nové české odpoledne, u kterého vás ještě jednou vítá Jirka Svoboda. Už jsem zmínil, že ve studiu dneska rozhodně nebudu sám. Je tady teď opravdu hodně lidí, takže je tady třeba Daniel Rumpík, programový ředitel Rádia Blaník, Vláďa Slezák, šéf propagace, je tady také Dušan Kotora, hudební ředitel a také dva významní hosté, což je Petra Janu a Jakub Smolík, kteří se stanou kmotry našeho českého odpoledne. Nejprve ale otázku na Dana. Dane, pojď nám říci jako ředitel, o čem bude české odpoledne na Rádiu Blaník. Tak Jirko, děkuji za hezké přivítání nejenom mé osoby, ale všech milých hostů. Jsme rádi, že nám nedali košem a v takovém počtu dorazili sem do studia Rádia Blaník. Dnešní datum 15. října je pro naše vysílání do jisté míry historické, protože my přicházíme s novým prvkem do odpoledního vysílání. Navíc přidáváme české písničky, což je hlavní bod toho českého odpoledne. A jak už asi naši posluchači vědí, tak my jim každý všední den budeme od 14 do 16 servírovat výhradně české písničky bez jediné zahraniční. Ale to není všechno. Naším dalším hostem, kromě tebe, který budeš uvádět naše české odpoledne a jsme tomu velice rádi, bude Vladimír Čech, náš blanický turista, který nebude jenom s námi cestovat, ale bude nám také dávat nápovědy. Takže my zároveň si prověříme společně s posluchači jejich zeměpisné znalosti. Ano, i na to se můžeme těšit. Navíc taková hezká rubrika 3 ve 3. To je rubrika, která bude přesně v 15 hodin, ve 3 hodiny odpoledne, jak tomu název napovídá. A smyslem bude vždy představit 3 české písničky na jedno téma. Ty možná můžeš už prozradit, jaké to budou dneska. No, neprozradím konkrétní písničky, ale řeknu, že to téma je číslovka 3. Ano, téma písničky s číslovkou 3. No a k tomu samozřejmě celá řada aktuálních novinek, aktuálních zpráv z celých Čech a Moravy. Takže program bude skutečně nabitý a ještě jeden takový bombónek. V pondělí odpoledne přivítáme, až do konce roku budeme vítat milé hosty, kteří v podstatě uvedou to naše české odpoledne do blanického života. Takže program je velice bohatý a já osobně se moc těším na to, jakou radost z těch českých písniček naši posluchači mít budou. Doufejme, že budou. Zatím reakce na Facebooku jsou velice příznivé, tak to vidíme, jak budou přibývat dál. Každopádně, Dane, pojď tedy jako první popřát něco českému odpolední. Hodně krásných českých písniček. O Blaníku je známo, že to je rádio, které hraje hezky česky, ale já si myslím, že my od dnešního dne můžeme směle říkat, že skutečně hrajeme ještě více hezky česky. Tak ať se to líbí. Děkujeme, Vláďo. Slezáku, pojď taky popřát. Dobře, krásný dobrý den všem posluchačům Blaníku. Tak já jenom, kdo mě ví, že samozřejmě jsem takový fanda Blaníku a určitě, že Blaník moje srdcová záležitost, tak samozřejmě popřeju všem posluchačům Blaníku, ať se ten Blaník všem opravdu líbí a ať i oni ho mají jako svoji srdeční záležitost. Dušan Kotora, hudební ředitel, také. To je vlastně jeho velká výsada za to, že nám tady chystá české písničky. Já vám přeji krásné odpoledne. Ten pořad je především pro vás, posluchači Rádia Blaník, a tak vám přeju, ať se vám líbí a ať vám přináší spoustu radosti. A teď konečně naši dva kmotři, milí hosté Petra Janů a Jakub Smolík. Tak Petro, pojďte nám také něco popřát. No, já vám, milí posluchači, přeji krásné odpoledne a jsem ráda, že Rádio Blaník rozšiřuje vysílání českých písniček. Vím, že u nich zažijete příjemné chvíle, takže si to užívejte a buďte zdraví a mějte Blaník rádi. Děkujeme. Jakub Smolík. Hezké odpoledne přeji i já. Já si myslím, že češtiny není nikdy dost a dneska jsem hrozně moc rád, že nespívám anglicky, protože na Blaníku by mě nehráli. Takže já vám přeju, aby ten program nebo ty pondělky byly úžasný a jak jsi to říkal, tři ve tři. Já bych ještě doplnil, že bychom mohli udělat dvakrát a dost, ještě takový lety, ale to už třeba do budoucna. Takže já vám přeju, milé posluchačky a posluchači, aby se tento program líbil a aby jsme se potkávali na Blaníku častěji. Tak a protože to je křest, tak já poprosím, rozděláme teď tady lahvíku sektu. Ono se to normálně nedělá, že by se při vysílání pil alkohol, ale dneska je to taková výjimečná situace, takže tady se právě teď rozdělává lahev, tak doufejme, že... Doufám, že mě chytou policajti, ještě to nebudu tak, už to. Tak doufejme, že nic neteče do techniky, aby jsme mohli vysílat dál. Společně si tedy s našimi kmotry, se všemi hosty, kteří právě teď tady ve studiu jsou, na úspěch českého odpoledne připijeme. No a
další stupek se už za chviličku budeme věnovat hezkému povídání s Petrou Janou i s Jakubem Smolíkem. Tak, sklenky jsou nalité, rychle si jich chytneme. Tak a já už jenom i za sebe přeju, ať se tedy české odpoledne s Jirkou Svobodou na Blaníku všem líbí. Skupina Kabáta Colorado v českém odpoledni na rádiu Blaník. Máme tady hosty Petru Janu a Jakuba Smolíka. Dneska vlastně začíná tady na Blaníku něco relativně nového a upřímně řečeno tady z mého pohledu vždycky, když začíná něco nového, bývám celkem nervózní nebo mám trému. Jak je to u vás s nervozitou a s trémou, když třeba máte vystoupit po dlouhé době na koncertu? Když nemyslím si, že máte dlouhé pauzy mezi koncerty. Já jsem teď byl taky nervózní, ale jak jsem přidal to šampaňský, tak to ze mě spadlo. No já to mám tak, že to jsou smíšené pocity, že na jednu stranu se před koncertem těším a na druhou stranu tam je ta tréma. A čím jsem starší, tím ta tréma je větší. Třeba teď mě čeká 19. listopadu Lucerna a už teď z toho nespím. Jo. Bojujete nějakým způsobem? Máte nějaký recept na to, jak bojovat s trémou, s nervozitou před vystoupením nebo před nějakou velkou událostí? To nejde. To si musíte prožít. Ale já to mám tak, pardon. Já to mám tak, že jakmile vlezu už do té jámy Lvové, tak mi to přejde. Ale než tam člověk vleze, tak to jsou mrtviční stavy. Teda. Já teda jako vážně musím mluvit, jako, že já alkohol předtím vůbec nepiju. Já taky ne, abych zmotala texty. No, já vůbec ani den předtím, jako, to bych se nebál vůbec nic, ale já jsem býval dřív daleko víc nejrůznější. Dokonce jsem si lupnul třeba nějaký prášek před takovými 10-15 lety. A teďko já to mám opačně. Já teďko nervózní nejsem, já se těším. A... No to já se taky těším. Já se těším moc. Ale právě protože se těším, tak je tam ta zodpovědnost, jakože... To určitě. Já tak ona tréma, pardon, on, to není tréma jako taková, ale je to takový... Napětí, to na, ano, toho očekávání. No. Pomůže vám třeba ten první potlesk fanoušků třeba na koncertě? Určitě. Určitě a po první písnice člověk už tak už ví tak trošku, jak to bude jak vypadat. To s těma lidma bude, no, že? Jak to s těma jestli lidma se s nima bude prát, aby je dostal na svoji stranu, anebo jestli... tam přišli a chtějí se bavit a ne. Ano, přesně tak. Jaké máte pocity po potlesku, když vám tleská celý plný sál? To se těžko popisovat. No, ten, kdo to poznal jednou, tak to je prostě droga. Je to... Je. Já musím teda říct, že jsem měl v životě kliku, nebo že mám kliku, že dělám jako zaměstnání to, co mě baví, a je to mým koněm. Přesně. A ten potlesk je obrovskou drogou a Až někdy, doufám, že to bude za hodně dlouho, mi třeba nikdo tleskat nebude, tak to se ukryju normálně doma a bude to smutek, protože ten potlesk je, tady nejde vůbec o nějakou financi, nebo jestli to je Lucerna, já už teďko moc se neodlišuji, jestli to je Hibernie, Lucerna, anebo Horní, Dolní, protože ten potlesk, a když jsou lidi výborní, my jsme byli jako někde v Dolní Dobrouči, nebo jak se to jmenovalo, tam byli lidi tak skvělí prostě, že se to potom dá přirovnat, jako když máš nabitou Lucernu, jo. Zkrátka, takže užíváte si potlesk. Jo, ten potlesk užívám. Petra Janu, Jakub Smolík, dneska odpoledne našimi hosty tady u nás na Blaníku. Se mnou ve studiu hosté Petra Janu, Jakub Smolík. Nevím, jak vy dva, ale já mám obrovský rád léto. Co vy? Já jsem Štír a já potřebuju teplo a sluníčko. Takže miluju léto. Naopak teď na mě padá smutek, protože tohleto počasí to je k ničemu. Jak jste prožili letošní léto? No, než si tady Kuba namaže chleba medem, ano, Kuba tak já se vyjádřím, protože on by mě potom zase teď se soustředí na práci a pak by mě nepustil ke slovu. A předpokládám takže... to, že jste byla v Řecku, vašem oblíbeném. Jistě byla jsem v Řecku 14 dní se dvěma kamarádkama a ještě předtím jsem byla týden v Chorvatsku. Ale to zase nebyla taková tak odpočinková záležitost, protože tam jsou samí čeští turisté. Takže to bylo neustále pro následování a tak. Ne, že by mě nebavil zájem fanoušků, ale jak říkala babička, celá kráva do polívky je moc. No. Kubo, předpokládám, že ty jsi vyrazil někam na motorce. Byl jsem jenom krátce na motorce, byl jsem taky velice, jak říkám, v Jugošce s rodinkou, ale... To už není Jugoslávie. Já to říkám Jugoška, furt je to pro mě ta Jugoška, furt. A byl jsem hlavně s malou Petruškou celý prázdniny, jako, protože
Já furt přes celý rok jezdím, takže jsem byl s rodinkou a užíval jsem si. Přemýšlíte během dovolené o písničkách? Nebo o nápadech na písničky třeba? Já přiznám, že ne. Já furt přemýšlím. Tak já taky přemýšlím, aby mě nepodezřívali, ale o práci ne, to právě se snažím vytěsnit. Já taky, ale je pravda jednu věc, že jsem teď natáčel neuvěřitelné příhody Jakuba Smolíka, tak to je takový mluvený slovo, víš. Takže jsem trošku tak ten scénář dělal a připravuju desku na příští rok, takže občas mi někdo zavolal, že má pro mě písničku a tak to se úplně nedalo vytěsnit. No. Tak já jsem v srpnu jsem taky už dávala dohromady svoje narozeninový turné a takový organizační věci. Takže ani možný, přes to léto takže, si tolik neodpočinete. Ne, ale tak to už to je příjemný. Není to tak, že musíte. Za chviličku hosté Petra Janů, Jakub Smolík. Petro, vám bude startovat teď vlastně velikánské turné. Já už mám za sebou 4 koncerty. Dokonce už odstartovalo, takže 4 koncerty. No, tak nám prozraďte, jak to turné vlastně bude vypadat celkově, nebo jak už vypadá, jaké jsou první dojmy. Vypadá senzačně, jsou nacpaný sály, všechno funguje a baví mě to a doufám, že to takhle vydrží až do Lucerny. Mělo by to být 15 koncertů, pokud vím? 15 koncertů a 16. je Lucerna. Lucerna, tam a mezi tím ovšem mám ještě nenarozeninové koncerty. Ano, spoustu dalších aktivit. Mimochodem, ta Lucerna je 19. listopadu, v den, kdy máte narozeniny. Ano, 35. abych na to nebyla sama. Já říkám, že je mi 30 po každé straně. Ano. Tak, ale ten koncert v Lucerně by měla natáčet televize, je to ano, tak? Ano, natáčí ho televize a natáčí ho i rozhlas a vyjde z toho CDčko. Takže se máme na co těšit. Už můžeme říci, kdy třeba v té televizi bychom ten koncert mohli vidět. Ví se to? Je, to nikdo neví. To nikdo neví. Hlavně, že se natáčí. Dobře, které písničky... Abych měla ke stáru na co vzpomínat. Které písničky na těch vašich koncertech nesmí chybět? Já to mám rozdělený do takových 3 oddělení. První je rockový, druhý je muzikálovo, Gershwinovo, Oscarový a třetí jsou hitovky. Jakube, ty máš taky velmi nabitý podzimní koncertní podzim, bych to řekl správně. Tak co všechno tebe čeká do konce toho letošního roku? Já letošního roku nemám ani Hybernej, ani Lucernu, protože mě se ty 35. narozeniny blíží za rok, za dva. Tak to necháváme na pozdější dobu, ale já končím 22. tuším, končím Vyžďáru nad Sázavou. Máme 4-5 koncertů, 2 dny volna, aby jsme si doma vybrali. A mě akorát mrzí jedna věc, že některé města, kde mají vyprodáno, mi lidi píšou, že se tam nedostanou a s tím já těžko můžu něco udělat. Moc se těším, jenom se modlím, aby jsme byli zdraví, aby jsme to všechno odjeli, protože... To je i moje přání, ano. No, přesně tak. A proto tady jim hodně medu. A... To můžu potvrdit. I já taky. Mimochodem, Jakube, máš spoustu faninek, které milují tvoje písničky. I fanoušků. Dobře. Je nějaká písnička, kterou nesmíš vyloženě vynechat, nebo by tě roznesli na kopitech při koncertu? Tak určitě Blázen žárlí. To je ta písnička. Taková stěžení. No ne, až se ti jednou bude zdá Blázen žárlí, Ave Maria, ono jich jakoby víc, ale já třeba, když mi řekneš, nebo když se mě lidi ptají, kterou písničku mám nejradši a nemám, to je jako, když se ptal proto se ani neptám. Rodina, když má 5-6 dětí, 90 dětí, koho má nejradši, to prostě není. Bylo určitý období, kdy jsem natočil tuhle tu písničku, která pro mě něco znamenala a já jsem, jak jsem říkal, prostě jsem rád, že můžu dělat muziku a že můžu ty písničky zpívat a hlavně, že ty odezvy od těch posluchačů jsou takovýhle, že mi píšou, jak si při tom koncertu odpočnou a zapomínají na ty starosti, protože pro nás ta největší odměna. A my jsme navíc rádi, že Rádio Blaník je mediálními partnery vašich koncertů, což nás velmi těší. Nás taky. Za chvíličku pokračujeme dál v příjemném povídání. Taká spousta posluchačů na vás reaguje na našem Facebooku. Josef tady píše, Petra vypadá velmi výborně. Děkuji. To můžu potvrdit. Další je tady Jakub Smolík a Petra Janů jsou pořád sexy. Kdo by jim takový věk hádal? Šikovní jsou, moc jim fandí. Další, Jana Honusková píše, nejenom Petra, ale i Jakub vypadá stále skvěle.
To není televize, je to rádio, je to bezvadný. Ivana Novotná píše, Petra s Jakubem jsou lidičky, kteří pomáhají nám všem v téhle době žít. Jejich písničky jsou super a víme, o čem zpívají. To je krásný vzkaz. No a hlavně vy pomáháte nám, co si budeme povídat. Přesně tak, já děkuju. Nádherné, pak nám tady další posluchači přejí k novém odpoledni. Jste úžasný, jste jedničky, těšíme se na tři ve tři, tak ano. Tak ještě tady, Rádio Blaníčko, moc ráda vás poslouchám. Pana Jakuba Smolíka mám doma už 14 jeho skvělých CDček a dvě DVDčka. Já už jsem se lekla, že tě mám doma. Já jsem se taky příjemně vyděsil, to by mu řekla ta moje normálně. Ne, takže to jsem hrozně moc rád, protože pro nás je to největší odměna, že v dnešní době si to nestahujete nikde, ale že si koupíte to CDčko, že Peťo? To jsou ty tři poslední. Tak, ještě jeden vzkaz tady. Posluchačka Jitka píše, mám moc ráda písničky obou dnešních hostů a dovoluji si využít příležitost a popřát paní Petře vše nejlepší k narozeninám, které brzy oslaví. Kéž, jak ona sama nestárne, její hlas a krásné písničky. Tak. Děkuji moc, krásně. Posloucháte České odpoledne na Rádiu Blaník. Ta hodina, první hodina našeho nového pořadu utekla neuvěřitelně rychle. A to hlavně díky tomu, že tady mám skvělé hosty, Petru Janu, Jakuba Smolíka. Tak pojďme ještě na závěr něco tomu našemu pořadu popřát. Co byste mu jako k moci ještě popřáli, dodali k tomu, co jste přáli u křtu? No, těžko popřát víc, než jsem řekla. Já hlavně přeju Rádiu Blaník a novému programu přeju spoustu spokojených posluchačů, aby jim u Blaníku jako doteď bylo dobře a ještě lépe. A aby si užívali pohodového českého rádia. Jasně, pohodové české rádio Blaník. Nic komu nic se nelze dodat, protože i pro nás je důležitý, aby když si pustím rádio, aby si člověk odpočul, aby se sice dozvěděl něco nového, ale aby na něj furt nevyskakovaly nějaké vraždy a podobné věci. Takže pohodové české rádio a zachovejte nám přízeň, protože pro nás s Veťou je to ta největší odměna, kterou máme, takže díky moc, hodně zdraví a zase někdy na Blaníčku. Ještě nám prozraďte, co vy dva si sami pro sebe přejete nejvíc. Zdraví. Zdraví, samozřejmě. Tak já vám ho taky přeju. Moc děkuju, že jste přišli k nám do studia, že jste se stali úžasnými kmotry našeho českého odpoledne a ať se vám jen daří, ať máte neustále plné sály a spokojené návštěvníky a fanoušky. Děkujeme. Děkujeme za pozvání.